Takže Leatherman opravdu existuje v GTA San Andreas. Vypadá tak trochu pokaždé. Má motorovou pilu. Pokud víte, kde jsou zakrvácené vlastně chatky, tak jedna je v prvním, máte tam kolem toho všude stromy, pokácený, něco jako prostě stará dřevorubna. Jenomže my jsme si tam za celou dobu nenašli a to, že jsme to naši experti strávili několik hodin, samozřejmě reálných, a nebyl nalézt, ale byl nalezen u druhé krvavé chatky v prvním městě. Je to jakoby takový všechny cesty, já vám to když tak potom mohu ukázat na mapě. Leatherman opravdu existuje, dám návod, až budete na té chatce, nejlepší je si na ní vlastně vylézt. Za druhý v oblasti 69 máte na takový jakoby polověži, která svítí uprostřed vlastně modře, brýle s termovizí. Být vámi, tak si ji nasadím. Hned jak si ji nasadíte, tak jsme měli v 7 hodin, si vezmete motorovou pilu a bez jakýkoliv cheatů na cokoliv budete čekat na nějaký den, který bude pršet a bude mlha. V těchto podmínkách se našel. Sice my jsme měli ještě podmínku, že bylo jakoby oranžový nebe. Hodně oranžový nebe. Takový červeno-oranžový. To jsme ho neviděli v těch podmínkách. Nevím, jestli se vám to podaří i v jiných. Ale my ho viděli. Takže si myslím, že když tak vám potom pošlu video, máme to natočený. A opravdu v GTAčku existuje. Plus všechny ostatní divy, jako máte Yeti, UFO, Leatherface, City, Matrix a tak dále. Všechny úplně existují. Všechny jsme viděli. UFO. Ten je nejlepší najít v Area 69 termovizí, kde máte spíš jako noční vidění. A noční vidění najdete nahoře na satelitu v poušti, tak jak je ten nový Jeep z druhé strany. Takže děkuji vám za pozornost a děkuji.